Utáhl jsem si popruhy batohu pevněji na ramenou a vykročil na stezku Whitewater Ridge, zhluboka nasál svěží horský vzduch, který vždycky dokázal všechno ostatní nechat zmizet. Známé křupání štěrku pod botami bylo jako návrat domů. Tu trasu jsem prošel za posledních pár let už nesčetněkrát a dnešek vypadal na túru naprosto ideálně. Jasná obloha, příjemně chladno, ve vzduchu právě tolik svěžesti, aby mi bylo pohodlně, jakmile se dám do pohybu. Když jsem přijel na parkoviště u začátku stezky, bylo téměř prázdné, přesně jak to mám rád. Pár dalších aut stálo roztroušeně po štěrku, ale jejich majitelé už byli nejspíš dávno přede mnou nebo šli úplně jinou cestou. Stejně jsem raději vyrážel později. Většinou jsem tak měl stezku skoro jen pro sebe a mohl jsem jít vlastním tempem, aniž bych musel dohánět pomalejší skupiny nebo se nechat tlačit rychlejšími turisty v patách. V batohu jsem měl obvyklou výbavu. Vodu, nouzové zásoby, lékárničku, trochu směsi oříšků a sušeného ovoce a sendvič, který jsem si ráno narychlo připravil. Nic extra, jen tolik, abych vydržel celý den. Všechno jsem dvakrát zkontroloval, než jsem odešel ze svého bytu v Kenmore. Stejný rituál jako každý rok. GPS připevněná k opasku, nabitý telefon v kapse, kompas pro jistotu, i když tuhle trasu znám natolik, že bych ji zvládl i poslepu. První úsek stezky se vinul hustým lesem, převážně borovicemi a smrky, mezi nimiž se tu a tam objevily osiky, které by byly před pár týdny zářivě zlaté. Teď už stály holé, jejich bílé kmeny vytvářely ostré linie proti tmavším jehličnanům. Najel jsem na svůj obvyklý turistický rytmus. Vyrovnaný, ale nikam jsem nespěchal. Nechal jsem nohy najít si vlastní tempo a hlava se mi začala pomalu čistit. Právě proto jsem sem chodil. To ticho, jednoduchost, ten pocit, kdy všechno ostatní zmizí, jakmile se dostanu dostatečně daleko od silnice. Žádné e-maily, žádné termíny, žádní lidé, kteří by se mě ptali na věci, na které jsem nechtěl odpovídat. Jen cesta přede mnou a pravidelný zvuk vlastního dechu. Stezka se pozvolna zvedala mezi stromy. Cikcekem stoupala po nižších svazích hřebene. Tuhle část jsem šel tolikrát, že jsem dokázal předvídat každý záhyb, každou skalní vyvýšeninu, každý padlý kmen, který sloužil ostatním turistům jako neoficiální místo k odpočinku. Ta důvěrná známost byla uklidňující, jako když si obléknete starou, oblíbenou bundu. Asi po hodině jsem potkal rodinu, která šla dolů. Rodiče se 2 dětmi, které vypadaly unaveně, ale spokojeně. Otec mi při míjení kývl a já mu kývl zpátky, ale nikdo nic neřekl. To bylo tady nepsané pravidlo. Pozdravit, ujistit se, že je všechno v pořádku a jít dál. To se mi na turistice líbilo. Žádné povinné tlachání. Stezka pokračovala. Vzhůru. A já cítil, jak se mi s přibývajícím stoupáním lehce zrychluje tep. Nohy se zahřívaly do práce. Našli ten známý, stálý tah, který znamenal, že jdu správným tempem. Ne moc pomalu, ani se zbytečně nehoním. Přesně tak, abych mohl ujít kus cesty a přitom si ještě užívat okolní krajinu. Většina stezky byla pokrytá jehličím, které bylo měkké pod mými botami a s každým krokem uvolňovalo tu ostrou, čistou vůni. Občas cesta vedla přes kamenité úseky, kde jsem si musel dávat pozor, kam šlapu, ale nic náročného. Nebyla to žádná technická túra, spíš dlouhá procházka jednou z nejkrásnějších oblastí Alberty. Podíval jsem se na hodinky, skoro 2 hodiny od startu. To znamenalo, že bych měl být přesně na čas u ledovcového potoka, který zhruba označoval polovinu mé plánované trasy. Ten potok patřil k mým oblíbeným místům na téhle stezce. Ideální místo na krátkou pauzu a případné doplnění. Vody. Zvuk vody ke mně dolehl dřív, než jsem ji zahlédl. Ten stálý šum tajícího sněhu, který si hledá cestu z vyšších poloh dolů. Za zatáčkou se přede mnou objevil, široký asi 6 metrů, čistý a ledový, proudící přes hladké kameny. Přes nejhlubší část vedl jednoduchý most sklády, ale já si vždycky raději našel místo, kde jsem mohl přeskákat po kamenech. Došel jsem až na okraj a našel plochý balvan,
ze kterého byl dobrý výhled proti proudu. Voda tekla dost rychle na to, aby nezamrzla, i když bylo chladno. Pravděpodobně ji napájely sněhová pole a možná i malý ledovec někde výš nahoře. Nikdy jsem se neobtěžoval sledovat potok až k jeho prameni, ale jednou bych z toho mohl udělat samostatný výlet. Usadil jsem se na kámen, sundal batoh a vytáhl láhev s vodou. Ještě jsem měl dost. Ale voda v potoce vypadala dost čistě, abych si ji v případě potřeby mohl dolít. Pro jistotu jsem měl s sebou i dezinfekční tablety, i když jsem je na téhle stezce nikdy nepotřeboval. Byl čas zkontrolovat, jak jsem na tom. Odepnul jsem GPS jednotku z opasku a stiskl tlačítko pro zapnutí. Čekal jsem, že uvidím své aktuální souřadnice a trasu, kterou jsem sledoval. Místo toho displej jednou zablikal, ukázal změť náhodných znaků a pak úplně zčernal. Zkusil jsem tlačítko znovu. Nic. Podržel jsem ho 10 vteřin a zkusil to ještě jednou. Pořád nic. To bylo divné. Ráno ukazovala plnou baterii a byla stará sotva 3 roky. Nikdy předtím s ní nebyly problémy a to jsem ji používal i v mnohem horších podmínkách než dnes. Vytáhl jsem telefon, abych se podíval na čas a možná získal GPS souřadnice tímto způsobem. Displej se rozsvítil normálně, ale když jsem se na něj podíval, bylo jasné, že něco není v pořádku. Žádné signálové čárky, což tady daleko od města nebylo nic neobvyklého, ale chyběla i ikona nouzového signálu. Nebyl zobrazený čas. V horní liště se neukazovalo vůbec nic, jen základní rozhraní bez obvyklých symbolů připojení. Otevřel jsem GPS aplikaci. Spustila se normálně, ale nedokázala zachytit žádný satelitní signál. Na displeji stálo, že poloha je neznámá a uprostřed se točila ikona, která stále hledala, ale nic nenašla. To už jsem zažil při špatném počasí nebo pod hustým stromovým krytem, ale dnes bylo jasno a já stál v poměrně otevřeném prostoru u potoka. Ani aplikace s hodinami mi neukázala, kolik je hodin. Podle telefonu nebyl aktuální čas dostupný. Stejně tak aplikace na počasí, kompas, všechno, co potřebovalo připojení k satelitům nebo mobilní síti. Bylo to, jako by všechny satelity na obloze najednou zmizely. Telefon jsem vypnul a znovu zapnul univerzální řešení na elektronické problémy. Naběhl normálně, ale všechny potíže zůstaly. Žádný signál, žádné spojení se satelity, žádné systémové, hodiny. Baterie ukazovala téměř plné nabití, takže problém nebyl v napájení. Zvedl jsem se z balvanu, zvedl telefon výš a zkoušel různé úhly, jestli se mi nepodaří zachytit aspoň nějaký signál. Nic. Přešel jsem na otevřenější místo, kde bylo méně stromů. Pořád nic. Bylo to rozhodně zvláštní, ale ještě to nebyl důvod k panice. Po téhle stezce chodím už roky, dávno předtím, než jsem měl GPS jednotku nebo chytrý telefon. Trasou jsem se uměl orientovat podle orientačních bodů a většina cesty byla dobře značená. Počasí vypadalo stabilně. Měl jsem dostatek zásob a pořád jsem byl v rozumné vzdálenosti od začátku stezky, kdybych se potřeboval vrátit. Mrtvou GPS jednotku jsem připnul zpátky na opasek a telefon schoval do kapsy. Elektronika občas selže, zvlášť v zimě nebo když dostane pár ran v batohu. Je to otrava, ale kvůli tomu bych výlet nepřerušoval. Potok mi bublal u nohou, když jsem si znovu hodil batoh na záda. Našel jsem řadu kamenů, po kterých se dalo přejít suchou nohou, a přeskakoval jsem z jednoho na druhý, přičemž jsem se pro jistotu opíral o trekové hole. Přechod proběhl hladce a během minuty jsem byl zpátky na hlavní stezce, která vedla dál do hloubky lesa. Cesta teď stoupala strměji a vinula se úseky lesa, které působily starší a méně dotčeně než ty blíž k začátku stezky. Větší stromy, hustší podrost, méně stop po lidech. To byla ta část túry, kdy jsem obvykle začínal mít pocit, že se opravdu vzdaluji od civilizace. Ale jak jsem šel dál, něco se začalo měnit. Nejprve jsem nedokázal přesně určit, co je jinak. Stezka vypadala stejně. Stromy vypadaly stejně. I teplota byla tak akorát.
Ale ve vzduchu bylo něco, co tam předtím nebylo. Pak mi to došlo. Les zcela oněměl. Nejenže bylo ticho, bylo absolutní ticho. Žádní ptáci volající z korun stromů, žádné veverky švitořící ve větvích, žádný hmyz bzučící kolem hlavy. Dokonce i vítr přestal šustit v korunách. Jediné, co jsem slyšel, byly mé vlastní kroky na stezce a tichý šelest bundy o popruhy batohu. Zastavil jsem se a zůstal stát bez hnutí, naslouchal jsem. Nic. Za všechny ty roky, co chodím po horách, jsem nikdy nezažil tak dokonalé ticho. Vždycky byli slyšet ptáci, vždycky nějaká zvěř, nebo aspoň vánek, co se proháněl jehličím. Ale teď měl les pocit, jako by zadržoval dech. Možná se někde poblíž pohyboval predátor. Medvědi dokážou stichnout celé okolí, stejně jako pumy. I když jsem na téhle stezce nikdy žádného z nich neviděl. Opatrně jsem se rozhlédl kolem, pátral po jakémkoliv pohybu mezi stromy a v podrostu. Nic nebylo vidět, ale to nemuselo nic znamenat. Medvědi i kočky jsou mistři v tom, jak zůstat neviditelní, když chtějí. Znovu jsem se vydal na cestu. Tentokrát však pomaleji a mnohem pozorněji jsem sledoval okolí, než bylo dřív. Potřeba. Ticho mě následovalo, neviditelná bublina klidu, která se pohybovala spolu se mnou po stezce. Ať jsem ušel jakoukoliv vzdálenost, žádné zvuky se do lesa nevrátily. Po dalších 10 minutách se mi po páteři začal plížit nový pocit. Pocit, že tu nejsem sám. Nebyla to ta běžná ostražitost vůči zvířatům, kterou si každý zkušený turista vypěstuje, ale něco konkrétnějšího, cílenějšího. Měl jsem pocit, že mě něco sleduje. Nejprve to byl jen slabý mrazivý pocit vzadu na krku. Snadno ho bylo možné svést na představivost nebo nervozitu z neobvyklého ticha. Ale jak jsem šel dál, pocit sílil a nabýval na intenzitě. Už to nebyl jen obecný dojem, že mě někdo pozoruje, ale jasný pocit, že něco je za mnou a vlevo, sleduje každý můj pohyb mezi stromy. Zastavil jsem se a otočil. Pečlivě jsem zkoumal les za sebou. Husté borovice a smrky se táhly zpět, kudy jsem přišel. Jejich kmeny vytvářely bludiště stínů, úkrytů. Prohlížel jsem každý strom, každý kus podrostu, hledal jsem cokoliv, co by sem nepatřilo. Záblesk pohybu, nezvyklý tvar, nebo jen pocit, že jeden ze stínů je temnější, než by měl být. Nic. Les vypadal přesně tak, jak měl. Přesně tak, jak jsem ho viděl už 100krát předtím. Ale pocit, že mě někdo sleduje, nezmizel. Naopak, zatímco jsem tam stál, ještě zesílil, jako by to, co mě pozorovalo, bralo moji pauzu jako potvrzení, že o něm vím. Otočil jsem se zpět na stezku a pokračoval v chůzi, ale toho pocitu jsem se nemohl zbavit. Držel se mě jako tíha mezi lopatkami, neustálé vědomí očí na mých zádech. Každých pár kroků jsem se ohlédl přes levé rameno, vždycky jsem viděl jen stejný prázdný les, ale pokaždé jsem měl pocit, že jsem právě o vlásek minul něco, co se schovalo z dohledu. Ticho mě obklopovalo ze všech stran a pocit, že jsem sledován, se mi usazoval v kostech jako chlad. Něco se na téhle známé trase změnilo, něco zásadního, co jsem nedokázal pojmenovat ani pochopit. Ale ať už to bylo cokoliv, už jsem na té stezce nebyl sám. Ten neustálý pocit očí na zádech mě už 20 minut nahlodával, ale přesto jsem šel dál. Tu stezku jsem znal natolik dobře, že jsem nepotřeboval GPS a známý rytmus mých bot na udusané zemi mi pomáhal držet nervy na uzdě. Každý krok mě přibližoval k odbočce, kterou jsem hledal, k vyřezávané značce ukazující směrem k Cascade Falls. Za zatáčkou, kde stezka obcházela mohutnou Douglasku, jsem se zastavil. Stejný strom, který jsem používal jako orientační bod při každé předchozí túře. Tady to bylo. Tady měla být ta cedule. Zůstal jsem stát a zíral na kmen bez jakéhokoliv označení. Strom vypadal správně. Stejná nápadná prasklina v kůře ve výšce hrudi. Stejné silné větve rozprostírající se nad hlavou. Ale ta vyřezávaná dřevěná cedule, která byla přišroubovaná přesně na tohle místo.
Ta oprýskaná destička s nápisem Cascade Falls 1,2 mi vypáleným do dřeva byla pryč. Nespadla, nikdo ji neponičil, prostě tam nebyla, jako by nikdy neexistovala. Obešel jsem strom dokola a zkontroloval ho ze všech stran. Nic. Žádné díry po šroubech, kde byla cedule připevněná. Žádné světlejší místo na kůře, kde by ji chránila před počasím. Kmen byl hladký a neporušený. Možná jsem špatně spočítal zatáčky na stezce. Možná to přece jen nebyl ten správný strom. Pokračoval jsem dál po hlavní cestě a u každého většího stromu hledal známou značku. Stezka se zvolna zvedala hustým lesem, klikatila se mezi borovicemi a smrky, které mě měly dovést k odbočce k vodopádu. Ale něco na tom terénu bylo špatně. Sklon se mi zdál strmější, než jsem si pamatoval. Svah mi napínal lítka způsobem, který neodpovídal mé vnitřní mapě této části stezky. Zastavil jsem se znovu a zkoumal rozestupy. Mezi stromy. Stály příliš blízko u sebe. Jejich kmeny tvořily hustší vzor, než jaký jsem znal z těch desítek předchozích výprav tímto relativně otevřeným lesem. Hřeben, který byl vidět skrz mezery v korunách, se stáčel doprava, i když měl podle všeho běžet souběžně se stezkou. Byla to správná cesta. Byl jsem si tím jistý. Začátek trasy, brod přes potok, celkový směr. Všechno až dosud se dělo, ale detaily byly špatně způsobem, který jsem nedokázal přesně pojmenovat, jako kdyby někdo vzal známou fotografii a upravil ji jen natolik, aby působila znepokojivě cize. Rozhodl jsem se vrátit a postupovat důkladněji. Možná jsem přehlédl rozcestí, možná jsem se nevědomky vydal na odbočku, která mě odváděla od vodopádu. Hlavní stezka musela být někde zpátky. Otočil jsem se a začal se vracet, sledoval jsem své otisky v měkké hlíně. Stezka se stáčela zpět kolem velké Douglasky, míjela místo, kde měla být, značka, a pokračovala dolů po svahu, který jsem před chvílí vystoupal. Jenže ten svah byl špatně. Zastavil jsem se a rozhlédl se kolem, snažil se pochopit, co vlastně vidím. Stezka pod mýma nohama byla pořád ta samá ušlapaná pěšina, po které jsem šel, ale teď klesala úplně jiným směrem. Místo pozvolných serpentin, které jsem před 10 minutami zdolal, se teď prudce svažovala doleva a křížila strmý svah, který tam předtím vůbec nebyl. I stromy byly jiné. Kde jsem předtím procházel smíšeným lesem borovic a smrků, teď tu rostly hlavně osiky. Jejich holé větve vytvářely nad hlavou otevřenou klenbu. Podrost byl hustší, plný popadaných větví a propleteného křoví, kterým by bylo těžké se prodírat, kdybych tudy šel nahoru. Vytáhl jsem kompas a zkontroloval směr. Střelka ukazovala stále na sever, jako vždycky, ale stezka, po které jsem teď šel, vedla východ-západ přes svah, ne sever-jih, jak tomu bylo, když jsem tímto úsekem stoupal. V ústech mi vyschlo. Podíval jsem se zpátky do kopce, odkud jsem přišel, a pak dolů na neznámý sestup přede mnou. Ani jeden směr neodpovídal krajině, kterou jsem prošel za poslední hodinu. Stezka, po které jsem právě šel, už neexistovala. Nutil jsem se myslet racionálně. Stezky přece jen tak nemizí. Krajina se sama od sebe nepřeskládá, zatímco jdete. Muselo to mít nějaké vysvětlení. Někde jsem špatně odbočil, přehlédl rozcestí, ztratil orientaci, aniž bych si toho všiml. Ale šel jsem přece po vlastních stopách. Prošel jsem tuhle trasu v opačném směru a přesto jsem se ocitl v úplně jiné krajině. Zkoumal jsem okolí a hledal známé orientační body. Vrcholky, které jsem zahlédl mezi stromy, pořád vypadaly jako skalisté hory, které znám, ty samé žulové stěny a zasněžené hřebeny, co tvoří páteř této divočiny. Ale údolí mezi nimi byla špatně. Tam, kde jsem čekal široké, údolí s hlavní stezkou, jsem viděl úzké rokle zařezané mezi hřebeny, které by tu vůbec neměly být. Ta krajina byla nemožná. Díval jsem se na terén, který by se nevešel ani 50 metrů od místa, kde jsem ráno začínal. Geografie, která neodpovídala žádné mapě, kterou jsem kdy z této oblasti studoval.
Musel jsem se dostat níž, najít potok nebo cestu, která by mě dovedla zpátky do známých míst. Voda vždycky teče dolů do známých údolí, a když ji budu následovat po proudu, nakonec dojdu k nějakému orientačnímu bodu, který poznám. Slyšel jsem někde pode mnou šumění vody, zvuk potoka, který si razí cestu lesem. Opustil jsem stezku a začal se opatrně spouštět svahem dolů, s pomocí trekových holí, abych udržel rovnováhu v prudkém terénu. Jak jsem klesal, zvuk vody sílil a vedl mě mezi břízami a borovicemi k tomu, co znělo jako pořádný potok. Našel jsem ho na dně malé rokle, široké možná 5 metrů, voda tekla rychle přes kamenité dno. Byla čistá a studená, proudila s jistotou tajícího sněhu z vyšších poloh. To bylo dobré znamení. Něco, čeho se můžu držet. Vydal jsem se po proudu, šel jsem podél břehu, opatrně přeskakoval mokré kameny a popadané kmeny. Potok se vinul hustým lesem. Klikatil se mezi nízkými kopci, které tvořily přirozený koridor směrem k nějakému většímu údolí. Zvuk tekoucí vody přehlušoval mé kroky, což mi přišlo vlastně vhod. Pocit, že mě někdo sleduje, mě neopustil ani tady dole. Ten stejný neodbytný pocit, že mě něco pozoruje těsně za hranicí zorného pole. Šel jsem podél potoka asi půl míle, když se koryto začalo rozšiřovat. Proud zpomalil, jak se potok blížil k místu, kde se zřejmě spojoval s dalšími vodními toky. Vylezl jsem na spadlý kmen, abych lépe viděl, co mě čeká dál. Potok se tu rozděloval do 3 samostatných ramen. Stál jsem tam a zíral na tu nemožnou krajinu. Koryto se rozvětvovalo do 3 stejně přirozeně vypadajících toků, každý se ztrácel v lese jiným směrem. Všechny byly přibližně stejně široké. Každým tekla asi 1/3 původní vody, jejich břehy byly uhlazené proudem, který tu musel proudit už roky. Jenže potoky takhle nefungují. Voda teče z kopce dolů cestou nejmenšího odporu. Sleduje přirozené odvodňovací linie, které byly vyhloubeny po tisíce let. Potok se může dočasně rozdělit kolem ostrůvku nebo hráze z naplavenin, ale vždycky se zase spojí během pár set metrů. Nikdy se nerozdělí do 3 trvalých ramen, která by směřovala do úplně odlišných povodí. Zkoumal jsem každou možnost a snažil se odhadnout, která by mohla vést k něčemu povědomému. Levé rameno se stáčelo na jihozápad a mizelo v hustém lese. Pravé směřovalo na severovýchod, následovalo jakési přirozené údolí mezi 2 hřebeny, prostřední rameno pokračovalo zhruba na jihovýchod. Drželo se směru, kterým jsem šel dosud. Ani jedno z nich neodpovídalo žádnému odvodňovacímu vzoru, jaký jsem kdy viděl na topografických mapách téhle oblasti. Každý z těch toků vypadal, jako by tudy proudil už desítky let. Vyhloubil hluboké koryto v krajině, která by tu vůbec neměla být. Vybral jsem si prostřední rameno a pokračoval po proudu, boty mi čvachtaly v blátivém břehu, zatímco jsem sledoval klikatící se vodu. Les kolem mě houstl, stromy se tlačily blíž k potoku, až jsem musel prorážet větve, které visely nízko nad vodou. Za mnou sílil pocit přítomnosti, který mě pronásledoval už celé ráno. Cokoliv mě sledovalo, bylo stále tam, drželo si stejný opatrný odstup, jaký mělo od chvíle, kdy jsem ho poprvé zaregistroval u hlavní stezky. Teď jsem ho ale vnímal mnohem zřetelněji. Už to nebyl jen pocit, že mě někdo pozoruje, byla to skutečná jistota, že se v lese paralelně s mou cestou něco pochýbuje. Zastavil jsem se a naslouchal. Potok bublal přes kameny a přehlušoval většinu ostatních zvuků, ale myslím, že jsem zaslechl ještě něco jiného, tiché rozčeření vody, jako by se někdo velký opatrně brodil mělkým potokem za mnou. Když jsem se otočil, viděl jsem jen prázdné koryto, které se vinulo mezi stromy zpátky. Ať už mě sledovalo cokoliv, dokázalo se pohybovat, aniž by pohnulo jedinou větví nebo vychýlilo jediný kámen v potoce. Zůstávalo dokonale skryté, přesně kopírovalo můj krok, nikdy se nepřibližovalo, nikdy nezaostávalo. Už jsem nebyl jen ztracený v neznámém terénu. Něco mě v téhle nemožné krajině přímo sledovalo. Něco, co se pohybovalo s takovou přesností a vědomím, až to působilo záměrně a inteligentně. Šel jsem dál po proudu, nutil se držet stálé tempo, i když mi každý instinkt našeptával, abych se rozběhl,
Utíkat by znamenalo přiznat, že vím, že jsem loven a cokoliv bylo za mnou, by to mohlo brát jako pozvání zkrátit mezi námi vzdálenost. Prostřední rameno mě zavedlo hlouběji do lesů, které vypadaly čím dál podivněji, čím déle jsem jim šel. Stromy tu stály v pravidelných rozestupech, v řadách, které spíš připomínaly záměrnou výsadbu než přirozený les. Podrost byl až podezřele čistý, chyběl mu ten chaotický spletenec popadaných větví a soupeřící vegetace, který je typický pro divoký les. Dokonce i kameny v korytě potoka byly uspořádané až příliš dokonale, vytvářely řadu malých tůní a peřejí, které působily téměř jako okrasné. Snažil jsem se přesvědčit, že si to jen namlouvám, že stres a dezorientace mi nutí vidět vzory tam, kde žádné nejsou, ale důkazy se jen hromadily. Nebyl to jen neznámý terén. Byl to terén, který někdo upravil nebo uspořádal podle nějakého plánu, kterému jsem nerozuměl. Potok se stáčel do zatáčky a já najednou stál před malou mítinou, kde se voda shromažďovala v přirozené tůni, než pokračovala dál po proudu. Prostor měl zhruba kruhový tvar, možná 9 metrů v průměru, a obklopovaly ho vysoké borovice, které tvořily téměř dokonalý prstenec kolem okraje. Odpolední světlo pronikalo skrz koruny stromů a zalévalo klidnou hladinu tůně rovnoměrným, rozptýleným jasem. Přistoupil jsem k okraji tůně a klekl si, nabral do dlaní trochu ledové vody a opláchl si obličej. Ten chlad mě probral, smyl část narůstající paniky, která se ve mně usadila od chvíle, kdy jsem zjistil, že chybí značka na stezce. Když jsem zvedl hlavu od vody, uvědomil jsem si, že les kolem mě opět zcela stichl. Žádní ptáci, žádný hmyz, ani šelest větru v korunách nad hlavou. Dokonce i šumění potoka se stišilo na sotva slyšitelný šepot. Ticho se kolem mítiny rozprostřelo jako hmatatelná přítomnost, vytvářelo tu stejnou bublinu nehybnosti, jakou jsem zažil už dřív na hlavní stezce. Tentokrát jsem ale cítil, že to, co mě sleduje, se přiblížilo. Ne natolik, abych to mohl spatřit, ale dost blízko na to, aby jeho přítomnost byla naléhavá a soustředěná. Pozorovalo mě to někde z okraje mítiny. Ukryté mezi dokonale rozmístěnými stromy, čekalo, co udělám dál. Pomalu jsem se postavil, voda mi stékala z dlaní zpět do tůně. Můj odraz se na hladině vlnil a rozmazával v kruzích, které jsem vytvořil. Ale na zlomek vteřiny jsem měl dojem, že za sebou ve vodě zahlédnu ještě něco jiného. Temný stín, který nehybně stál mezi stromy, vysoký a nepřirozeně strnulý. Když jsem se prudce otočil, nebylo tam nic, jen prstenec borovic a prázdná místa mezi jejich kmeny. Ale pocit, že jsem sledován, zesílil natolik, že jsem téměř přesně vnímal směr, odkud na mě jeho pozornost dopadá. Ať už to bylo cokoliv, stálo to někde za mnou a vlevo, přesně tam, kde jsem jeho přítomnost cítil, celé dopoledne. Sledovalo mě to ze stezky podél potoka, skrz tuhle nemožnou krajinu, která by vůbec neměla existovat. A teď už to bylo tak blízko, že jsem cítil jeho trpělivost, ochotu čekat a pozorovat mě, zatímco jsem se snažil najít cestu ven z krajiny, která jakoby byla navržená tak, aby mě nutila chodit v kruzích. Prodral jsem se houštinou nízkých větví a dál sledoval hlavní koryto potoka po proudu. Voda klidně proudila přes hladké kameny a vytvářela jediný stálý zvuk na místě, které proměnilo mou známou turistickou trasu v něco, co jsem nedokázal poznat ani se v tom vyznat. Moje boty nacházely oporu na mokrých kamenech podél břehu a trekové hole mi pomáhaly udržet rovnováhu, když mě terén donutil vstoupit přímo do mělkého proudu. Potok se stáčel vlevo, pak vpravo, vinul se mezi borovicemi a osykami, které jednotlivě vypadaly docela obyčejně, ale jejich uspořádání působilo podivně. Stromy rostly v až příliš pravidelných vzorech, příliš rovnoměrně rozestavěné. Podrost zůstával nezvykle čistý, chyběl mu ten obvyklý zmatek popadaných větví a soupeřící vegetace, jaký bych čekal v nedotčeném lese. Všechno vypadalo udržovaně, jako by tudy někdo nedávno prošel, odstranil nepořádek a prořídil přerůstající rostliny. Podíval jsem se na hodinky a zjistil,
že i ty přestaly fungovat. Digitální displej ukazoval jen prázdné segmenty, stejně jako můj telefon a GPS. Mechanický kompas sice stále ukazoval na sever, ale ta informace byla k ničemu, když samotná krajina popírala základní geografii, kterou jsem si myslel, že znám. Hory na obzoru mi byly povědomé, ale údolí a hřebeny, které je spojovaly, měly nemožné tvary, jaké by na žádné mapě tohoto kraje neexistovaly. Přítomnost za mnou si udržovala odstup, jak jsem šel dál. Cítil jsem, jak se pohybuje, když se pohybuji já, zastavuje, když zastavím já, vždy někde, za mým levým ramenem. Ten pocit byl už tak stálý, že jsem začal měnit tempo, abych otestoval jeho reakce. Když jsem zpomalil, zpomalilo to taky. Když jsem zrychlil, přizpůsobilo se mému rytmu. Cokoliv mě sledovalo, nejevilo zájem zkrátit mezi námi vzdálenost, ale nikdy nezaostávalo. Potok mě vedl hlouběji do lesa, který houstl, jak začalo ubývat odpoledního světla. Borové větve zakrývaly větší část oblohy a koruny stromů nad hlavou, jako by zadržovaly zbytky denního světla, místo aby ho propouštěli na lesní půdu. Všiml jsem si, že se stmívá rychleji, než by mělo, i když jsem počítal s hustým porostem. Přechod z pozdního odpoledne do večera probíhal zrychleně, jako by sám les pohlcoval poslední světlo. Šel jsem dál, následoval tok vody krajinou, která byla zároveň povědomá i nemožná. Koryto potoka mělo stejné hladké kameny a občasné popadané kmeny, jaké jsem čekal, ale okolní krajina se dál proměňovala. Způsoby, které nedávaly geograficky žádný smysl. Tam, kde měly být hřebeny, se objevovala údolí. Srázy klesaly pod úhly, které vůbec neodpovídaly rozvodí. Jaká jsem znal z let chození po této oblasti. Voda mě vedla úsekem, kde stromy rostly mohutnější a starší, jejich kmeny byly tak silné, že bych je ani neobejmul. Kůru místy pokrýval mech a ve stínu těchto velikánů byl vzduch znatelně chladnější. Mé kroky zněly tlumeně na lesní půdě, změkčené desítkami let napadaných jehličí a rozkládajícího se listí. Potok tiše bublal, jak se prodíral mezi kameny a překonával malé terénní zlomy. Po další asi míli chůze, i když jsem neměl, jak vzdálenost přesně odhadnout, se stromy náhle rozestoupily do malé mítiny. Prostor měl možná 9 metrů napříč a potok ho lemoval po jedné straně, než opět mizel mezi stromy na opačném konci. Pozdně odpolední světlo sem pronikalo otvorem v korunách a vytvářelo první přímé osvětlení, jaké jsem zažil od chvíle, kdy jsem opustil tu podivně kruhovou mítinu s dokonalým prstencem borovic. Vstoupil jsem do otevřeného prostoru a okamžitě si všiml něčeho, co mě přimělo zastavit. Uprostřed mítiny ležel zřícený stan, jehož plachta se propadla dovnitř tam, kde se zlomily podpůrné tyče. Materiál vypadal silně sešlý. Barva, která kdysi mohla být jasně modrá nebo zelená, teď přešla do matné šedohnědé. Slunce látku zanechalo křehkou a podél švů se táhlo několik trhlin, kde napětí roztrhalo už rozpadlý materiál. Vedle zříceného stanu ležela v nízké trávě jedna turistická bota, převrácená na bok. Kůže na ní nesla stejné známky stáří jako stanová plachta, hluboké praskliny podél švů a tkaničky téměř bílé od slunce. Obě věci vypadaly, jako by tu ležely celé roky, opuštěné a ponechané na pospas slunci, dešti i sněhu. Jenže země kolem nich vyprávěla. Jiný příběh. Tráva nenesla žádné stopy dlouhodobého narušení. Nikde nebyly holé fleky, kde by dlouho stály kolíky od stanu. Žádné prohlubně v půdě, které by naznačovaly, že tu někdo noc co noc spal na stejném místě. Vegetace rostla až k samému okraji obou předmětů, jako by tu byly položeny teprve nedávno a ne ponechány na pospas počasí po měsíce či roky, jak by napovídal jejich stav. Přistoupil jsem blíž, abych si opuštěné vybavení prohlédl. V měkké zemi kolem stanu ani boty nebyly žádné stopy zvířat. Nikde žádné známky, že by se tu někdo snažil najít hnízdní materiál nebo prozkoumat cizí předměty. Látka i kůže zůstaly neporušené.
Nikde žádné okousání nebo roztrhání od zvědavé zvěře. Všechno na té scéně naznačovalo, že věci byly položeny teprve nedávno, navzdory zjevnému stáří samotných materiálů. Stan byl kdysi slušným modelem, typ třísezónního vybavení, jakési zkušení. Turisté berou na přespání v mírných podmínkách. Na jednom panelu jsem rozeznal už jen stín výrobního loga, písmena byla dávno vybledlá k nepoznání. Zipy skorodovaly a Tropico leželo zkroucené v hromádce vedle hlavní konstrukce přístřešku. Víc než stan mě ale zaujal ten bod. Něco na jeho velikosti a tvaru mi bylo povědomé, jakmile jsem se k němu přiblížil. Když jsem si klekl, abych si ho prohlédl zblízka, zasáhlo mě poznání s nepříjemnou přesností. Byla to turistická bota značky Merrill, stejný model, o jakém jsem uvažoval před 2 lety, když se mi rozpadl předchozí pár. Vzpomněl jsem si, jak jsem tehdy v prodejně s outdoorovým vybavením zkoušel různé značky a porovnával jejich vlastnosti, než jsem nakonec vybral jiného výrobce. Vzal jsem botu do ruky a otočil ji, abych zkontroloval velikost na podrážce. Čísla byla stále čitelná navzdory povětrnostním vlivům. 11. Přesně moje velikost. Ta náhoda ve mně vyvolala nepříjemný mráz, který neměl nic společného s ochlazujícím se večerním vzduchem. Položil jsem botu zpátky na místo, kde jsem ji našel, a postavil se, s nově nabitým neklidem, se rozhlížel po mítině. Podle stavu půdy tu stan ani bota nemohly ležet celé roky, ale jejich opotřebování přesně takovou dlouhodobou expozici naznačovalo. Kombinace nemožného stáří a nedávného položení dávala stejně málo smyslu jako samotná geografie, která mě sem přivedla. Potok dál tiše plynul podél okraje mítiny a nesl vodu kamsi dál v krajině, která odmítala řídit se běžnými pravidly. Jeho zvuk tvořil stálé pozadí, které pomáhalo maskovat jakýkoliv šramot, který by mohl způsobit můj neviditelný pronásledovatel. Přesto jsem jeho přítomnost cítil na hranici lesa za svými zády. Tma se snášela na les rychleji, než by odpovídalo běžnému soumraku. Otevřený pruh oblohy nad mítinou ještě propouštěl. Trochu světla, ale okolní stromy už se ponořily do hlubokého stínu. S ubývajícím světlem klesala i teplota a já si uvědomil, že brzy budu muset rozhodnout o přístřeší a teple. Pocit, že mě někdo sleduje, od chvíle, kdy jsem vstoupil na mítinu, ještě zesílil. Pronásledovatel se přiblížil až k okraji lesa, tak blízko, že jsem téměř hmatatelně cítil jeho pozornost upřenou přímo na mě, až mi z toho naskočila husí kůže mezi lopatkami. Zašmátral jsem po čelovce, když poslední zbytky denního světla zmizely. Pružný pásek se mi zachytil za límec bundy a musel jsem ho nejdřív uvolnit, než jsem si světlo správně nasadil na čelo. Když jsem stiskl tlačítko, led paprsek rozřízl tmu úzkým kuželem, ale něco bylo s jeho chováním špatně. Světlo by mělo dosáhnout alespoň 15 metrů do lesa a jasně osvětlit kmeny stromů i podrost. Místo toho paprsek narazil na neviditelnou stěnu sotva 6 metrů ode mne, kde jas prostě přestal existovat. Za tou hranicí zůstávala tma naprosto neprostupná, jako by pohlcovala fotony dřív, než se mohly odrazit zpět k mým očím. Pootočil jsem prstencem na čelovce. Napadlo mě, že se možná čočka zamlžila nebo zašpinila během mé cesty lesem. Mechanismus se otáčel hladce, ale průraznost světla se nijak nezlepšila. Zkusil jsem naklánět hlavu do různých směrů a přejížděl paprskem doleva i doprava po linii stromů. Výsledek byl všude stejný. Přiměřené osvětlení na vzdálenost asi 6 metrů, pak nic. Baterie byly nové, vyměněné před 3 dny ještě doma, a ledka nevykazovala žádné známky slábnutí nebo poruchy. Stál jsem na mítině, za sebou ošlehaný stan a botu a zkusil čelovku namířit na vlastní nohy. Na krátkou vzdálenost fungovalo světlo dokonale. Viděl jsem každý detail svých pohorek, roztroušené jehličí i trávu kolem břehu potoka. Ale když jsem zvedl hlavu a podíval se ke kraji lesa, ten zvláštní efekt se vrátil. Tma za hranicí 6 metrů nebyla jen obyčejná absence světla. Působila hustě, skoro hmotně, jako bych se díval do černého sametu. Udělal jsem pár kroků směrem ke stromům,
čelovku pořád namířenou na místo, kde jsem předtím cítil přítomnost něčeho cizího. Paprsek mě následoval, stále držel stejný omezený dosah a odhaloval kmeny borovic a nízké větve teprve tehdy, když jsem se k nim přiblížil. Připomínalo mi to chůzi v mlze, jenže vzduch byl čistý a já cítil obvyklou lesní vůni pryskyřice a vlhké země. Právě tehdy jsem zaznamenal pohyb. Stalo se to v periferním vidění nalevo, tam, kam paprsek čelovky už nedosáhl. Něco vysokého a bledého se pohnulo mezi dvěma mohutnými borovicemi, asi 30 metrů ode mě. Pohyb byl svislý, jako když se někdo zvedá z podřepu nebo vykročí stranou za kmen. Ta silueta byla příliš vysoká na člověka, příliš světlá na běžné oblečení, ale rozhodně pevná a záměrná ve svém pohybu. Trhl jsem hlavou doleva a nasměroval paprsek čelovky tam, kde jsem zahlédl pohyb. Světlo přejelo po borovicových kmenech, odhalilo drsnou kůru a pár nízkých větví, ale nic víc. Žádná bledá postava, žádný náznak, že by tam někdo nebo něco bylo. Jen obyčejný les, kam až můj omezený paprsek dosáhl. Držel jsem světlo upřené na to místo celých 30 vteřin. Prohledával kmeny šora dolů a zkoumal stíny mezi nimi. Nic se nepohnulo, ale pocit, že mě někdo sleduje, znovu zesílil. To známé mravenčení mezi lopatkami mi jasně říkalo, že tam venku něco opravdu je, něco, co mě z temnoty pozoruje. Pomalu jsem se otočil a čelovkou osvítil celé okolí mítiny v úplném kruhu. Paprsek odhalil potok, ošlehané kempovací vybavení, kruh borovic, které vymezovaly hranici mítiny, ale nic, co by tam nemělo být. Když jsem dokončil kruh a znovu se podíval původním směrem, měl jsem silný pocit, že ať už jsem zahlédl cokoliv, prostě se to přesunulo tak, aby zůstalo mimo dosah mého světla. Od chvíle, kdy padla úplná tma, citelně se ochladilo. V paprsku čelovky se mi začaly tvořit malé obláčky páry z dechu a cítil jsem, jak mi chlad proniká skrz bundu. Musel jsem se brzy rozhodnout, kde přečkám noc, ale představa, že zůstanu na téhle mítině s tím něčím na blízku, se mi vůbec nelíbila. Zároveň mi ale připadalo stejně riskantní pokoušet se v noci projít lesem s čelovkou, která sotva svítila. Rozhodl jsem se proto jít dál po proudu potoka, v naději, že najdu lépe chráněné místo, nebo možná dokonce narazím na stezku, která by mě dovedla zpátky do známějšího terénu. Upravil jsem si popruhy batohu a vydal se podél vody, přičemž jsem trekovými holemi zkoušel, jak pevně drží mokré kameny pod nohama. Potok mě zavedl do hustšího lesa, kde borovice rostly blíž u sebe, jejich větve vytvářely nad hlavou hustší klenbu. Paprsek čelovky mi ukazoval jen bezprostřední cestu před sebou, kameny a popadané kmeny, které jsem musel obcházet nebo přeskakovat, ale omezený dosah světla znamenal, že jsem musel postupovat pomalu a opatrně. Často jsem se zastavoval, abych si naplánoval další kroky a ujistil se, že nenarazím do nízko visící větve nebo nešlápnu do skryté díry. Po zhruba 10 minutách opatrného postupu začalo moje světlo zachycovat něco neobvyklého, co bylo rozeseté po lesní půdě. Nejprve jsem si myslel, že vidím přírodní skalní útvary, typické žulové balvany a skalky, jaké jsou v horském terénu běžné. Když jsem ale přišel blíž, tvary působily až příliš pravidelně, jako by byly záměrně uspořádané. Zastavil jsem se u první formace a pečlivě si ji prohlédl. 5 plochých kamenů, každý asi velký jako talíř, bylo postavených na sebe do dokonalého sloupku vysokého asi 1,20 m. Kameny byly vyvážené s naprostou přesností, jejich rovné plochy na sebe přesně navazovaly, takže sloupek stál rovně i přes nerovný terén pod ním. Samotné kameny vypadaly přirozeně. Ošlehaná žula s povrchem, jaký byste čekali po letech v horách, ale jejich uspořádání bylo očividně dílem někoho. Zamířil jsem čelovkou kolem sebe a objevil další sloupky rozeseté mezi stromy. Některé byly stejně vysoké jako ten první. Jiné byly nižší, složené jen ze 3 nebo 4 kamenů, a některé ukazovaly složitější vzory, kde byly kameny vyvážené pod úhlem nebo uspořádané do geometrických tvarů.
Všechny měly společný ten dojem záměrného uspořádání, jako by si někdo dal opravdu záležet na rovnováze a přesném zarovnání. Ani jejich rozmístění nebylo náhodné. Jak jsem šel dál do lesa, sledoval potok a prodíral se mezi stromy, uvědomil jsem si, že kamenné sloupky vytvářejí jakési koridory. Les sice nezatarasili úplně, ale směrovali pohyb určitými směry. Když jsem se pokusil obejít jednu formaci vlevo, narazil jsem na další sloupek, který mě donutil vrátit se zpět k potoku. Když jsem se snažil vyšplhat doprava do svahu, další kamenné útvary mi zablokovaly cestu a nechali jen úzkou stezku, která pokračovala po proudu. Zastavil jsem se a rozhlédl se čelovkou kolem sebe, počítal jsem útvary, které jsem v dosahu světla viděl. Bylo jich nejméně tucet a tušil jsem, že jich ve tmě bude ještě mnohem víc. Někdo nebo něco si dalo opravdu práci s tím, jak ty kameny rozmístit, a vytvořilo bludiště, které nutilo poutníky jít přesně určenou cestou. Kvalita provedení mě zneklidňovala skoro stejně jako strategické rozmístění. Každý sloupek byl dokonale vyvážený. Kameny do sebe zapadaly tak přesně, že působily dojmem, že vydrží vítr i déšť celé měsíce. Tohle nebyla práce znuděných turistů. Co si pro zábavu skládají kamínky. Tyto útvary vyžadovaly znalosti, trpělivost a fyzickou sílu na přesun kamenů, které mohly vážit 20–30 kg každý. Neměl jsem jinou možnost, než pokračovat po stezce, kterou tyto formace vytvářely. Každá alternativní cesta, kterou jsem zkusil, vedla k dalším kamenným útvarům, které mi zatarasily cestu a donutili mě vrátit se zpět do koridoru, jenž sledoval potok hlouběji do lesa. Pocit, že jsem hnaný určitým směrem, byl naprosto zřejmý a běhal mi z toho mráz po zádech, když jsem si uvědomil, že jdu přesně tam, kam si někdo přeje. Za mnou ta přítomnost dál vytrvale postupovala. Neslyšel jsem kroky ani dech, ale jemné zvuky pohybu byly čím dál častější a zřetelnější. Jehličí šustilo, i když nefoukal žádný vítr. Listí rozeseté po lesní půdě tiše škrábalo, jako by se někdo opatrně vyhýbal kamenným formacím a sledoval stejný koridor, kterým jsem byl nucen jít já. Zastavil jsem se a pozorně poslouchal, zadržel dech, abych eliminoval jakýkoliv zvuk vlastního pohybu. Les byl možná 10 vteřin naprosto tichý. Pak jsem to uslyšel jasně. Tiché zašustění, jak něco zavadilo o nízké větve borovic, následované slabým křupnutím suchého listí pod vahou. Cokoliv mě sledovalo, zastavilo se, když jsem se zastavil já, ale ne dost rychle, aby zcela potlačilo ty drobné zvuky. Zvuky pohybu byly s postupující nocí čím dál odvážnější. Dřív si můj pronásledovatel dával velký pozor, aby zůstal naprosto potichu a svou přítomnost prozrazoval jen tím neodbytným pocitem, že mě někdo sleduje. Teď už se zdálo, že mi klidně dovolí slyšet důkazy svého pohybu, jako by už nebylo potřeba skrývat, že jsem sledován. Znovu jsem se vydal kupředu, čelovku namířenou před sebe, abych se vyhnul kamenným útvarům, a zároveň jsem naslouchal zvukům za sebou. Šustění a tlumené kroky pokračovaly, stále ve stejné vzdálenosti, jakou si drželi celý den, ale už s menší snahou o nenápadnost. Cokoliv tam vzadu bylo, pohybovalo se s promyšlenou přesností, přesně kopírovalo moje tempo a obcházelo stejné překážky, na které jsem narážel já. Paprsek čelovky zachytil něco nečekaného. Mezi stromy se objevila mezera, kde se les otevíral do další mítiny. Prodral jsem se závěsem borových větví, jehličí mi škrábalo po rukávech bundy a vstoupil jsem do otevřeného prostoru, který působil jinak než předchozí mítiny, na které jsem narazil. Světlo mi přejelo po zemi, pak vzhůru a já se úplně zastavil. Na každé větvi kolem okraje mítiny, zavěšené asi 4,5 metru nad zemí, visely desítky osobních věcí. Batohy, bundy, trekové hole, boty, všechno pečlivě přivázané a rozmístěné, jako by je někdo záměrně vystavil na odiv. Předměty se lehce pohupovaly v závanu větru, který jsem dole necítil, a jejich jemný pohyb v koutku oka vytvářel dojem, že je celá mítina živá a plná mihotavých stínů,
Přesouval jsem paprsek čelovky systematicky od stromu ke stromu a počítal zavěšené vybavení. Z tlusté borové větve visela červená turistická bunda, rukávy roztažené jako strašák. 2 trekové hole byly svázané dohromady a zavěšené svisle z další větve, kovové hroty směřovaly dolů. Pár kožených pohorek se houpal za tkaničky, pomalu se otáčel ve vzduchu. Každý předmět byl připevněn lanem nebo provazem, rozmístěný s očividnou pečlivostí, nejen tak naházený nebo odhozený. Stav těch věcí se výrazně lišil. Některé vypadaly, jako by byly pověšené nedávno. Tmavě modrá flícová bunda si stále držela původní barvu, pár bot měl na kůži jen minimální škrábance. Ale jiné předměty byly silně poznamenané počasím. Batoh na vzdáleném okraji mítiny vybledl ze zelené do matné šedohnědé. Látka byla křehká a potrhaná ve švech. Turistická bunda visela v cárech, vyšisovaná od slunce a roztřepená po měsících či letech vystavení živlům. Napočítal jsem nejméně 20 různých věcí, z nichž každá musela patřit jinému člověku. Různým turistům, kteří do těchto lesů vešli v průběhu dlouhé doby. Ta skutečnost mě zasáhla jako ledová sprcha. Tohle nebyly náhodně ztracené věci ani opuštěné vybavení. Někdo nebo něco tyto věci sbíral, shromažďoval je od obětí a vystavoval je jako trofeje. Kůžel mé čelovky spočinul na jednom konkrétním batohu, který visel na větvi přímo přede mnou. Barva, rozložení vnějších kapes, charakteristická poutka na jezdcích zipů. Vypadal téměř stejně jako batoh, který jsem měl právě teď na zádech. Stejná značka, stejný model, stejná vybledlá modrá látka s černým lemováním. Rychlej jsem sáhl dozadu, abych se ujistil, že moje vlastní vybavení je stále na místě. Nahmatal jsem známou váhu a objem svého batohu, ale pohled na ten dvojník, visící mezi ostatními věcmi, mě naplnil ledovým děsem, který se mi usadil hluboko v hrudi. Přistoupil jsem blíž, abych si batoh prohlédl podrobněji. Látka byla trochu poznamenaná počasím, ale ne tak extrémně jako u těch nejstarších věcí. Tenhle batoh tu visel týdny, možná měsíce, ale rozhodně ne roky. Kdo ho sem přinesl, musel to udělat poměrně nedávno. Přemýšlel jsem, jestli i on zažil stejné selhání elektroniky, stejnou nemožnou geografii, stejný neustálý pocit, že ho někdo sleduje v krajině, která odporuje všem mapám. Celá mítina působila jako morbidní muzeum nebo sbírka. Každý zavěšený předmět vyprávěl příběh někoho, kdo se do těchto lesů vydal a už se nikdy nevrátil. Představoval jsem si turisty, jako jsem já, vybavené správným vybavením a zkušenostmi, jak si postupně uvědomují, že s okolní krajinou je něco zásadně špatně. Šli také po potocích, které se rozdělovaly do nemožných tvarů, objevili také stezky, které vedly na jiná místa, než čekali. Znovu jsem přejel kuželem čelovky po vystavených věcech a všiml si, jak pečlivě jsou rozmístěné. Nic nenasvědčovalo tomu, že by je poškodila zvířata nebo počasí víc, než by bylo běžné. Žádné škrábance od drápů, žádné známky plenění, žádný důkaz, že by se v uspořádání hrabala divoká zvěř. Věci visely přesně tam, kam je někdo umístil, udržované na svých místech nějakou inteligencí, která je shromáždila. Mou pozornost upoutala turistická hůl zavěšená na blízké větvi. Teleskopické části byly plně vysunuté a poutko na zápěstí volně viselo, což naznačovalo, že hůl byla někomu vytržena z ruky, ne dobrovolně odložená. Pomyslel jsem na své vlastní trekové hole, které mi právě teď pomáhaly překonávat nerovný terén, a na to, jak nerad bych se jich v těžkých podmínkách vzdal. Ten, kdo o tu hůl přišel, se jí pravděpodobně nevzdal dobrovolně. Teplota dál klesala, zatímco jsem stál na mítině a v kuželu čelovky se mi před ústy srážel dech v obláčcích. Musel jsem se pohnout, najít úkryt nebo cestu zpět do známého terénu. Zavěšené věci ale vytvářely psychickou tíhu, která mi bránila jít dál. Každý předmět představoval člověka, kterému se nepodařilo uniknout tomu, co ovládá tuto krajinu. Každý kus vybavení znamenal další oběť té inteligence, která jakoby řídila nemožnou geografii a neúnavné pronásledování.
Za sebou jsem na okraji mítiny vycítil pohyb. Přítomnost, která mě sledovala celý den, už si nedržela opatrný odstup. Cítil jsem, jak se její pozornost na mě upírá s ještě větší intenzitou, jako by mé odhalení té sbírky spustilo nějakou změnu v jejím chování. Pocit, že jsem pozorován, byl téměř hmatatelný. Mrazení, které mi zvedalo chlupy na pažích i na šíji. Pomalu jsem se otočil a paprskem čelovky přejel směrem k lesnímu okraji, odkud jsem pohyb cítil. Ve výhledu mi splývaly borovicové větve a stíny, ale nic konkrétního jsem nezahlédl. Přesto byl pocit blízkosti nepopiratelný. Cokoliv mě v lese sledovalo, bylo teď mnohem blíž, jen kousek za hranicí dosahu mého světla. Zavěšené věci se teď houpaly zřetelněji, jako by reagovaly na pohyb v okolních stromech. Pozoroval jsem, jak se turistická bota pomalu otáčí na tkaničkách, kůže tiše vrže v tichu. Celá ta podívaná, jako by reagovala na přítomnost mého pronásledovatele, nenápadně ožívala a dávala najevo jeho příchod. Nemohl jsem už na mítině zůstat. Sbírka trofejí, sílící pocit, že jsem sledován, klesající teplota, všechno ukazovalo na bezprostřední nebezpečí. Musel jsem najít terén, který by mi poskytl lepší možnosti obrany nebo úniku na vzdáleném okraji. Mítiny zachytil můj čelovkový paprsek něco, co vypadalo jako skalní stěna odrážející měsíční světlo. Světlý povrch kamene ostře kontrastoval s tmavým lesem a nabízel možný orientační bod nebo vyvýšené místo. Upravoval jsem si popruhy batohu a vydal se směrem ke skále, nechávaje za sebou tu makabrózní výstavu. Jakmile jsem vkročil zpět do lesa, zaslechl jsem za sebou, jak se něco velkého prodírá mezi stromy. Žádný pokus o nenápadnost, žádné opatrné obcházení překážek. Větve praskaly, křoví se prudce třáslo a těžké kroky drtily lesní půdu rychlými, rozhodnými pohyby. To, co mě celý den sledovalo, teď zkracovalo vzdálenost mnohem rychleji než během celého pronásledování. Skalní hřeben se přede mnou tyčil jako zeď z rozlámaných kamenů a pokroucených kořenů. Šel jsem k němu, jako by to trvalo celé hodiny. Ale teprve když jsem stanul u jeho paty, pochopil jsem, že tudy cesta nevede. Měsíční. Světlo dopadalo na rozeklanou stěnu a jasně mi ukazovalo, s čím mám tu čest. Strmá rokle mi skřížila cestu, padala dolů do stínu a na druhé straně se zase zvedala. Paprsek čelovky narazil na okraj a zmizel v temnotě pod ním. Kdesi dole jsem slyšel slabé zurčení vody, pravděpodobně další potok, který si razil cestu dnem. Rokle se táhla na obě strany, kam až jsem dohlédl. Přirozená překážka, která by mě donutila udělat mílovou okliku, kdybych ji chtěl obejít. Míle, které jsem si nemohl dovolit, ne teď, když se to, co mě pronásledovalo, každou minutou přibližovalo. Jakmile jsem dorazil k úpatí hřebene, rachot za mnou ustal, ale cítil jsem, jak ta přítomnost zůstává schovaná mezi stromy. Čeká a sleduje mě. Měl jsem husí kůži z jistoty, že je pořád tam, jen kousek za hranicí světla mé čelovky. Ticho teď působilo jinak. Nebyla to ta naprostá, hluboká tichost, kterou jsem zažil dřív, ale spíš zvláštní. Klid, jaký nastává, když se něco nebezpečného rozhoduje, co udělá dál. Upravil jsem si popruhy batohu a znovu se podíval dolů do rokle. Sráz tvořily volné kameny a hlína. Na dno to mohlo být tak 10 metrů, pak dalších 12 nebo 15 metrů nahoru na druhé straně. Dost strmé na to, abych musel použít i ruce, ale ne nemožné. Skála naproti vypadala pevněji, s dostatkem chytů a říms, abych to zvládl, když budu opatrný. Za mnou praskla větev. Neotočil jsem se. Místo toho jsem překročil okraj a začal sestupovat. Volné kameny mi okamžitě podklouzly pod botami a spustili malou lavinu štěrku, který se rozdrnčel přede mnou dolů. Zapřel jsem se trekovými holemi a snažil se ovládat sestup, ale svah byl mnohem prudší, než vypadal šora. Každý krok posílal další kameny dolů a já se musel zaklánět, abych nespadl přímo na obličej do suti. V tu chvíli se za mnou znovu ozvaly zvuky. Tentokrát už žádná snaha o ticho, žádné opatrné obcházení překážek.
Něco velkého se pohybovalo lesem nad roklí a už se nesnažilo skrývat. Větve praskaly hlasitě a ostře, až se to rozléhalo od skalních stěn. Křoví šustilo a trhalo se, jak to, co mě pronásledovalo, šlo přímo skrz, místo aby se vyhýbalo. A pod tím vším jsem slyšel těžké přesouvání kamenů a lesního harampádí, jak se něco pohybovalo rychle a rozhodně. Můj sestup se změnil v téměř nekontrolovaný skluz. Napůl jsem běžel, napůl padal po sypkém svahu. Kameny pod nohama mi úplně povolily a já zabodával trekové hole do suti, abych se aspoň trochu zpomalil. Boty mi narážely do větších balvanů, které chvíli držely, než se i ony uvolnily a skutálely se do tmy pode mnou. Zvuky nad hlavou byly čím dál blíž. Nejen blíž, teď už byly přímo na okraji. Slyšel jsem, jak se na hraně rokle posouvají kameny. Škrábání a rachot něčeho velkého, co se přesunovalo po skále, cokoliv. Mě celý den sledovalo, dorazilo na místo, kde jsem začal sestupovat. A nezastavovalo se to. Dopadl jsem tvrdě na dno rokle. Kolena se mi podlomila, když jsem dosedl na nerovný terén. Voda mi okamžitě prosákla do bot. Podél dna skutečně protékal úzký potok, přesně jak jsem tušil. Ale na mokré nohy jsem neměl čas myslet. Zvuky šora byly stále slyšet a teď už jsem jasně rozeznával rachot kamenů, které se uvolňovaly, jak něco začalo sestupovat po svahu za mnou. Proti mně se tyčila vzdálená stěna jako výzva. V kuželu čelovky jsem viděl, že je to převážně pevná skála, jen místy přerušená sypkým kamením a hlínou. Po povrchu byly roztroušené chyty, malé římsy, praskliny ve skále, občas nějaký kořen nebo zakrslý stromek, vyrůstající z útesu. Čekal mě výstup, ale horší už jsem zvládl. Chytil jsem se prvního úchytu, na který jsem dosáhl, a vytáhl se nahoru. Skála byla studená a drsná, ostré hrany se mi zarývaly do prstů. Našel jsem místo pro nohu a vytlačil se výš, natahoval se po dalším chytu. Batoh mi rozhazoval rovnováhu, ale nemohl jsem ztrácet čas jeho upravováním. Za mnou se zvuky pronásledování zesilovaly. Cokoliv mě sledovalo, už bylo na dně rokle. Šplhal jsem bez ohlédnutí, ruka střídala ruku, každý chyt jsem nejdřív vyzkoušel, než jsem na něj přenesl váhu. Některé kameny byly volné a rozpadaly se mi pod rukama. Úlomky padaly dolů do tmy. Boty mi klouzaly po kameni, když jsem hledal oporu. A víc než jednou jsem musel viset jen za ruce, než jsem našel místo, kam se postavit. Zvuky pode mnou se změnily. Už to nebylo nahodilé rachocení něčeho, co se prodírá lesem, ale záměrný hluk něčeho, co se pohybuje po kamenitém dně rokle. Slyšel jsem šplouchání vody, jak to překračovalo potok. Pak zaskřípání drápů nebo rukou o kámen, když to dorazilo ke stěně, po které jsem šplhal. Ruce jsem měl rozedrané. Drsná skála mi sedřela kůži z dlaní i prstů. Cítil jsem, jak mi krev klouže po úchopech a stěžuje držení. Ale lezl jsem dál. Každý chyt mě přibližoval k vrcholu, blíž k tomu, co mě čekalo za touhle překážkou. Zastavit, ohlédnout se, postavit se tomu, co bylo za mnou, to nepřipadalo v úvahu. Půlce stěny jsem sáhl po římse a ucítil, jak se pod mou vahou uvolňuje. Sypké kamení se sesypalo dolů, zatímco jsem horečně hledal nový chyt a boty mi klouzaly po stěně. Na okamžik jsem tam visel, přichycený ke stěně jen konečky prstů. Batoh mě táhl zpátky do prázdna. Pod sebou jsem slyšel, jak něco šplhá. Nemusel jsem se dívat dolů. Abych to potvrdil, stačilo poslouchat to pravidelné škrábání a drásání, jak se to dralo vzhůru po skále. Ty zvuky byly příliš záměrné, příliš cílené, než aby šlo o náhodu. Šplhalo to po stejné stěně jako já a nejspíš v tom bylo lepší než já. Našel jsem nové chyty a lezl dál. Skála mi řezala do dlaní a prstů, zanechával jsem za sebou krvavé šmouhy, ale bolest jsem nevnímal. Ramena mi hořela námahou, jak jsem se vytahoval výš, a nohy se mi třásly pokaždé, když jsem se odrážel z nového stupu. Ale vrchol byl čím dál blíž. Už jsem viděl okraj, možná 15 stop nade mnou, ostře vykreslený proti obloze. Zvuky šplhání pode mnou držely tempo. Ať už to bylo cokoliv.
Nestrácelo to náskok. Spíš naopak. Zdálo se, že získává půdu pod nohama, pohybovalo se s jistotou a účinností, na kterou jsem já neměl. Každých pár vteřin jsem slyšel škrábání jeho pohybu, pokaždé blíž než předtím, 10 stop od vrcholu. Ruce jsem měl rozedrané a krvavé, stisk slábl. Ale už jsem viděl rovný terén nade mnou, pevnou zem místo svislé skály. Natáhl jsem se po dalším chytu a vytáhl se výš. Boty mi klouzaly po kameni, jak jsem hledal oporu. 5 stop. Okraj byl přímo přede mnou. Tak blízko, že jsem rozeznával trávu a drobné kamínky rozházené po zemi nahoře. Chytil jsem se za hranu a pod prsty ucítil pevnou zem, ne sypký kámen. Ještě jeden výtah, poslední odraz nohama a budu nahoře. Zvuky šplhání pode mnou náhle ustaly. Nezastavil jsem se, abych přemýšlel, co to znamená. Přehoupl jsem se přes okraj a skutálel se na pevnou zem. Lapal jsem po dechu. Hrudník se mi prudce zvedal a klesal. Ruce jsem měl samou ránu a krev. Nohy se mi podlamovaly, ale byl jsem nahoře. Stál jsem na hřebeni zaroklí, která mi stála v cestě. Za mnou na samém okraji srázu jsem cítil, že tam něco čeká. Neotočil jsem se. Nepodíval jsem se zpátky, abych zjistil, co mě pronásledovalo, co šplhalo po té skále s takovou metodickou přesností. Místo toho jsem ležel na pevné zemi a poslouchal. Zvuky šplhání úplně zmizely. Nebylo slyšet žádné škrábání drápů ani rukou po kameni, žádné posouvání sypkého kamení. Cokoliv mě pronásledovalo, dorazilo na okraj rokle a prostě se zastavilo. Převalil jsem se a podíval se zpět ke srázu, paprsek čelovky rozřezával tmu. Okraj rokle byl prázdný. V kruhu světla se nic nepohnulo. Nic nenarušilo roztroušené kameny ani řídkou trávu, ale cítil jsem to tam, těsně za hranicí, čekající na místě, které nemohlo nebo nechtělo překročit. Přítomnost, která mě sledovala celý den, která mě stopovala skrz nemožný terén a kolem hromad opuštěného vybavení, se zastavila u rokle. Ať už její pohyb řídila jakákoliv pravidla, ať už její území vymezovaly jakékoliv hranice, tenhle hřeben byl konec. Dál za tuhle čáru mě pronásledovat nebude. A pak jsem postupně začal slyšet něco, co jsem už celé hodiny neslyšel. Jemné šustění větru v jehličí, vzdálené volání nočního ptáka, přirozené zvuky živého lesa, které se vracely jako příliv, jenž znovu zaplavuje krajinu. Zvedl jsem hlavu k obloze a poznal jsem vzory hvězd. Známé obrysy vrcholů, které jsem viděl z desítek různých stezek. Svět za hřebenem byl najednou jiný, jako když člověk přejde z jedné místnosti do druhé a já věděl, že jsem překročil víc než jen fyzickou překážku. Vytáhl jsem z kapsy telefon, ruce se mi ještě třásly po výstupu. Displej se okamžitě rozsvítil, ukazoval plný signál a správný čas 23:47. Zatajil se mi dech, když jsem sledoval, jak se zařízení znovu připojuje ke světu, který jsem před hodinami opustil. GPS aplikace se spustila bez zaváhání a přesně určila mou polohu na podrobné topografické mapě. 3 míle severozápadně od začátku stezky Whitewater Ridge. Přesně tam, kam mě měla stezka dovést. Známá modrá tečka pravidelně pulzovala na displeji, obklopená pojmenovanými vrcholy a vyznačenými cestami, které odpovídaly každé turistické mapě, kterou jsem kdy studoval. Mount Cascade se tyčil na severovýchodě. Devil's Thumb vystupoval na jihu a síť značených stezek byla přesně tam, kde měla být. Žádný nemožný terén, žádné potoky rozdělené do 3 ramen, žádná údolí, která by neměla existovat. Projížděl jsem mapu a hledal jakoukoliv známku místa, kde jsem strávil posledních několik hodin, ale našel jsem jen běžné terénní útvary, zmapované za desítky let měření. Moje hodinky znovu začaly odpočítávat digitální čas, baterie ukazovala 63%, přesně tolik, kolik by mělo zbývat po celodenním pochodu. Ručička mechanického kompasu ukazovala pravý sever, bez toho chaotického točení, na které jsem si už skoro zvykl.
Každé zařízení, které mě v tom jiném světě zradilo, teď fungovalo naprosto bezchybně, jako by se žádná porucha nikdy nestala. Upravil jsem si popruhy batohu a vykročil po známé stezce směrem k parkovišti. Kužel světla z mé čelovky dosáhl plného dosahu 50 stop a osvětlil stezku, po které jsem už šel. Nesčetněkrát. Les kolem mě vibroval běžnými nočními zvuky. Šustění drobných zvířat v podrostu, vzdálené houkání sovy, šepot větru v jehličí borovic. Všechny tyto živé zvuky patřily do těchto hor. Každý krok mě vzdaloval od čehokoliv, co zůstalo v těch nezmapovaných údolích za hřebenem. Nohy se mi pohybovaly automaticky. Svalová paměť mě vedla po serpentinách, které bych zvládl i se zavázanýma očima. Stezka klesala mezi porosty borovice pokroucené a Douglasky, kolem ledovcového potoka, kde mi poprvé selhala GPS, kolem balvanu, na kterém jsem obědval, a připadalo mi to jako v jiném životě. S každým krokem se únava usazovala hlouběji do kostí. Adrenalin, který mě hnal během útěku a výstupu, pomalu vyprchával a nahrazovala ho vyčerpávající únava, kvůli které se mi batoh zdál dvakrát těžší, než ve skutečnosti byl. Roztrhané ruce mi pulzovaly bolestí, když jsem svíral trekové hole zaschlá krev, praskala při každém pohybu. Rány bylo potřeba vyčistit a obvázat, ale byly důkazem, že to všechno bylo skutečné, nejen nějaká halucinace způsobená výškou nebo dehydratací. Parkoviště se objevilo mezi stromy krátce po půlnoci. Můj náklaďák stál osamoceně pod jediným lampou. Nikdy jsem nebyl tak vděčný za pohled na tu otlučenou Toyotu s důvěrně známými promáčklinami a kempingovým vybavením, které bylo stále vidět zadním oknem. Klíče v dlani působily pevně a skutečně, když jsem odemykal zadní dveře a házel batoh dovnitř. Cestou zpátky do Calgary jsem jel v naprostém tichu, příliš vyčerpaný na hudbu nebo rádio. Dálnice se přede mnou táhla temnotou, sem tam ji křižoval kamion mířící na východ do města. Pouliční lampy i semafory fungovaly normálně. Čerpací stanice svítily jasnými LED čísly s cenami benzínu. Svět se řídil svými obvyklými pravidly, ovládaný fyzikou, logikou a časem, který se měřil na minuty a hodiny. Ne podle pružného vnímání, jaké jsem zažil za hřebenem. Byt mě přivítal známým chaosem. Hromadou outdoorových časopisů a poházenými pohorkami u dveří. Očistil jsem a obvázal si ruce, smyl ze sebe lesní špínu a pot a pokusil se usnout. Ale pokaždé, když jsem zavřel oči, viděl jsem ty zavěšené batohy kývající se na mítině a slyšel pravidelné škrábání něčeho, co šplhalo po stěně rokle za mnou. Ráno přineslo kávu a nutnost jednat. Seděl jsem u kuchyňského stolu s otevřeným telefonním seznamem na stránce s vládními úřady a hledal správné oddělení, kam se obrátit. Královská kanadská jízdní policie v Kenmore se zdála být nejlogičtější volbou pro nahlášení pohřešovaných turistů v této oblasti. Policistka Sarah Martinez mě trpělivě vyslechla, když jsem jí popisoval, jak jsem našel opuštěný stan a pohorku, mítinu s pověšeným vybavením, důkazy o tom, že do těch lesů vstoupilo víc lidí, kteří se už nikdy nevrátili. Nadiktoval jsem jí přesné souřadnice podle GPS, které jsem si zapsal před přechodem hřebene, co nejpřesněji jsem popsal terén a zdůraznil nutnost rychle zorganizovat pátrání. Kolik věcí jste viděl? Zeptala se, připravená zapisovat do formuláře hlášení. Nejméně 20 kusů vybavení. Batohy, bundy, trekové hole, boty, všechno zavěšené na větvích stromů asi 4,5 metru vysoko. Některé věci vypadaly nedávno pověšené, jiné byly ošlehané počasím už měsíce, možná roky. Zaznamenávala podrobnosti bez známky pochybností, brala moje svědectví stejně vážně jako jakýkoliv jiný případ pohřešované osoby. Podle zásad pátracích a záchranných operací bylo nutné prověřit každé věrohodné hlášení a můj popis konkrétního vybavení i GPS souřadnic byl považován za relevantní informaci. Pátrací týmy vyrazily o 2 dny později, plně vybavené, s vyškolenými dobrovolníky, stopařskými psy
a vrtulníkem pro letecký průzkum oblasti, kterou jsem popsal. Čekal jsem doma. Průběžně sledoval zpravodajské weby a místní rozhlas kvůli novinkám o jejich postupu. Zavolali mi druhý večer. Policistka Martinez zněla zmateně, ale zachovala profesionální tón, když mi sdělovala výsledky. Provedli jsme důkladné prohledání vámi udaných souřadnic i okolní oblasti. Naše týmy pokryly přibližně 5 čtverečních kilometrů terénu. Nenašli jsme žádné stopy po věcech, které jste popisoval. Žádný stan, žádná bota, žádná mítina s pověšeným vybavením. Terén odpovídá běžným topografickým mapám. Žádné neobvyklé skalní útvary ani zvláštní tok potoka. Seděl jsem v kuchyni a zíral na GPS, které jsem položil na stůl. Souřadnice ukazovaly přesně místo, které jsem si označil při sestupu z hřebene. Prohledali jste oblast za potokem? Měly by tam být kamenné věžičky, útvary, které směrují pohyb určitým směrem. Zaznamenali jsme všechny vodní toky i geologické útvary. Všechno odpovídá stávajícím mapám. Žádné uměle vytvořené kamenné stavby. Je mi líto, pane Mitchelle, ale nenašli jsme žádné známky toho, že by na těch místech někdo byl. Když zavěsila, rozložil jsem si na kuchyňském stole topografické mapy a červenou propiskou jsem sledoval trasu, kterou jsem prošel. Oficiální stezka na Whitewater Ridge byla jasně vyznačená, vedla po známých serpentinách až k vyhlídce, která je zakreslená v mapách. Žádné odbočky směrem ke Cascade Falls, žádný potok nepřekračoval cestu v polovině trasy. Krajina, kterou jsem zažil, prostě na žádné mapě z posledních 50 let neexistovala. V pondělí ráno jsem se vrátil do zářivkami osvětlené koje, kde jsem posledních 6 let zpracovával daňová přiznání a finanční výkazy. Po víkendu v nemožném terénu působila rutina neskutečně, ale uvítal jsem návrat ke známým tabulkám a klientským složkám. Čísla se řídí logickými pravidly. Debety vyrovnávaly kredity. Příčina a následek fungovaly podle předvídatelných vzorců. Kolegové si všimli obvazů na mých rukou a ptali se na víkendovou túru. Zmínil jsem drobnou nehodu při lezení. Nic, co by stálo za podrobnější rozbor. Pravda by vyvolala otázky, na které bych nedokázal odpovědět, a obavy o mé duševní zdraví, které by mohly ohrozit moje zaměstnání. Ale na samostatné túry jsem se už vrátit nemohl. Každý víkendový výlet teď vyžadoval společnost, kolegy z práce, členy místních turistických klubů, kohokoliv, kdo byl ochoten sdílet stezku a potvrdit, že krajina je normální. Nosil jsem podrobné mapy od 3 různých vydavatelů, hlavní GPS jednotku, záložní GPS zařízení a satelitní komunikátor, který mohl přivolat pomoc odkudkoliv z hor. Chodili jsme po oblíbených stezkách kolem B a Jasperu, lezli na známé vrcholy s dobře popsanými trasami, prozkoumávali oblasti s častým pohybem turistů a pravidelnými hlídkami správy parku. Nikdy jsem nenavrhoval vydat se do divočiny západně od Kenmore. Nikdy jsem nenadhodil, že bychom mohli prozkoumat neznačená údolí nebo sledovat potoky, které na oficiálních mapách neexistovaly. Hory západně od města pro mě zůstaly zakázaným územím, v mé vnitřní mapě označené jako oblast, do které už nikdy nesmím bezpečně vstoupit. Z okna své kanceláře jsem za jasných dnů viděl ty vrcholy tyčící se za Bow Valley, jejich hřebeny a svahy skrývaly údolí, která se vymykala běžnému mapování. Pohled na ně už ve mně nevzbuzoval touhu objevovat. Spíš mi připomínal, že některá místa se řídí jinými pravidly, ovládaná inteligencemi, které považují turisty za sběratelské exponáty. Té noci jsem překročil hranici, vystoupil z krajiny, kde na ztracené poutníky trpělivě a systematicky čekalo něco neznámého. Zavěšené vybavení na té mítině představovalo turisty, kteří udělali stejné navigační chyby jako já, následovali stejnou nemožnou geografii do terénu, který oficiálně neexistoval. Jejich věci sloužily jako trofeje, pečlivě udržované a vystavené jako v muzeu. Cokoliv v těch nezmapovaných prostorech žilo, poznalo mě během našeho dlouhého honu mezi kamennými útvary a lesními mítinami. Naučilo se můj pach, zapamatovalo si můj způsob pohybu,
sledovalo, jak se rozhoduji pod tlakem. To poznání bylo oboustranné. Já získal vhled do jeho trpělivé metody, do ochoty sledovat mě celé hodiny, aniž by zkrátilo vzdálenost, do respektu k určitým hranicím, které nikdy nepřekročilo. Ale pochopil jsem, že to vzájemné rozpoznání bude trvalé. Pokud bych se někdy vrátil do těch údolí západně od Kenmore, pokud bych se znovu ocitl v krajině, která neodpovídá mapám, ta bytost by si mě okamžitě vybavila. Naše hra byla pouze přerušena, ne ukončena. Čekala by přesně tam, kde jsem ji opustil, připravená pokračovat ve stejném metodickém pronásledování jako dřív. Hory ukrývaly místa, která kartografové nikdy nezaznamenali. Údolí, kde se potoky rozdělovaly nemožnými směry, a lesy, které se skládaly do vzorců příliš záměrných na to, aby byly dílem přírody. Na těch místech něco shromažďovalo stopy po turistech, kteří zabloudili příliš daleko od značených stezek a ocitli se v krajině, která by vůbec neměla existovat. Tehdy v noci jsem utekl přes hřeben, ale věděl jsem, že ta hranice je propustná oběma směry.